Rozhodně na těchto pneumatikách nenechte. Nějaká ta nehoda byla právě do těchto míst. Tohle bude ze všeho největší pecka. Bez projížďky to auto nekoupíme. Přátelé, krásný den vám přeju z Německa. Dneska další porce prověrek, nějakých zajímavostí a snad i příjemných zážitků. Takže pojďme na to. Ještě jednou všechny zdravím u dalšího videa, mé jméno je Matěj Horňák a zabývám se prověřováním ojetých vozidel před koupy. Se svými kolegy děláme jak prověřováním ojetých vozidel v České republice i v zahraničí, tak zároveň se zabýváme pomocí s prodejem vozidla, to znamená takzvaný komisní prodej, kdy zařídíme všechno od A do Z a spoustu dalších služeb kolem aut, takže určitě pokud potřebujete něco se svým autem, dejte vědět. A dneska, ti, co mě už znáte, tak víte, že si dáme další videjko, další porci, myslím si, že vydatnou porci nějakých zajímavostí, informací a začneme takovým, jak říká můj klient, kterému jsem měl tohle auto, takovým rodinným autem. Spoustu aut jsme si tady těch už ukazovali, ale každý auto je svým způsobem trošku specifický a pojďme si ukázat, co s čím dneska začneme. A co nás dneska na tom autě čeká. Pojďme na to. A o to, že se jedná o rodinné auto, tak jenom potvrzuje stav zadních sedaček. Není to nic hloubkového, taková jenom drobná povrchovka. Není to úplně strašný, nějaký drobný odřeniny, ale nic zásadního. Samozřejmě je to z dětských sedaček, z čeho jiného. Tyhle tak dost likvidují právě ty zadní sedačky. I v přední části vozidla najdeme nějaké drobné opotřebení. Není to nic ale zásadního, co by mě nějak extrémně rušilo. Chci ale ukázat všechny detaily, protože zase, když potom budu mluvit nějaký celkový pohled na vozidlo, tak ať máte i vy nějakou představu o tom, jak auto vypadá. Co jsem ale nejednou říkal, já mám takový svůj trošku pocit, že ty novější Volvo prostě, co se týče kvality materiálu v interiéru, už prostě tak dobrou nemají. A zároveň prostě bych chtěl vyzdvihnout, že jsou sice nádherný, konečně jsou Volvo auta, které mě se v interiéru líbí, ale zároveň co, tak prostě ta kvalita toho materiálu šla poměrně dost dolů. Co ale musím vyzdvihnout, když se prostě podíváte prostě na ty dekory, tak je to, aspoň dle mého uvážení, je to prostě fakt dřevo. Není to jenom nějaký dřevodekor, plastový, jak jsme zvykli třeba z 90. let. Tady je poměrně dost otlačený loket, dneska každý druhý řidič prostě jezdí s tím loktem tady nahoře, ale jak vidíte, opravdu ten dřevodekor je nádherný, nevypadá to nějak zle, ale zase s tím zase nese spoustu i negativních vlastností, že když už je to dřevo, tak opravdu stačí trošku a prostě jednoduše ho podřete, nebo to nějakým způsobem ty kaslíky prostě nefungují, protože ty kolejnice jsou plné bordelu a podobně, ale tohle auto vypadá fakt moc hezky. Já si vždycky říkám, že nebudu natáčet, že si dneska udělám klidný den v Německu, protože co vám budu povídat, ten den bez toho natáčení je pro mě klidnější. Nemusím přemýšlet, co vám tam řeknu, nemusím přemýšlet o každém slově a podobně. Vzhledem k tomu, že je člověk unavený, tak prostě je to pro něho takové trošku pohodlnější. Co jsem ale chtěl ukázat, když jsem viděl ty gumy, říkal jsem si, prostě musím vám to natočit. Skvělé pneumatiky jsou původní z roku 2018 a pokud si budete chtít koupit nějaký auto třeba pro manželku, pro milenku a budete se chtít zbavit, tak klidně bych dovolil na tady těch pneumatikách jezdit. Ale jinak pokud v tom budou jezdit lidi, které máte rádi, tak rozhodně na těchto pneumatikách nenechte jezdit nikoho. Vidíte, jak jsou na té vnější straně poměrně dost neopotřebené, ale okorané ty pneumatiky a hlavně co, tak jsou strašně tvrdé. A na těch tvrdých gumách se je poměrně dost nebezpečný jezdit, protože jakýkoliv déšť nebo cokoliv, tak prostě ta pneumatika, jak je tvrdá, tak prostě bude klouzat. Kotouče získám předek v pohodě, obejdeme si lak, samozřejmě ovšem vás budu informovat.
Jedinou lakovanou částí vozidla je pravý zadní blatník, s tím si myslím, že bude určitě spojený lakování zadního nárazníku, ale bohužel nárazník vzhledem k tomu, že je plastový, tak nezměřím. Lakovaný teda zadní pravý blatník, k tomu zadní pravý dveře. Trošku ty spáry, když se podíváte, tak ty dveře úplně nesedí, ale to už potom nikdy netrefíte. Kolikrát s tím mají problém i z výroby nějakým způsobem spasovat. Tady jsem zase všiml nějakou drobnou odřeninu. Prodejce nám poskytl informaci, že auto je teda nelakovaný, nebo dokonce mému klientovi, ale bohužel opravdu v těchto místech je i drobná vrstva kitu. Naměřil jsem zde hodnoty do 500 mikronů, což není úplně tak strašný a doufám si, že bude i nový zadní světlomet. Bohužel ten nezjistím, protože výrobní číslo je pouze na předních světlometech. Že se ve Volvo začalo šetřit u novějších aut, tak potvrzují i klíče, jak vypadají. Samozřejmě ne každý klíč od Volvo vypadá takhle, ale jak vidíte ten chrom, tak prostě tohle je samozřejmě nehezké zacházení s klíčem a zároveň prostě ta kvalita toho chromu není úplně ideální. Většinou je opotřebený jeden klíček, tady jak vidíte, tak jsou oba dva klíče zničený. Auto je v provozu od roku 2019, má na je to zhruba 90 000 km. Musím říct, že prvotní start nebyl úplně přesvědčivý. Trošku bych to přisuzoval stavu baterie, která vypadá, že možná bude trošku už vybitější. Uvidíme, jak se potom nastartuje za tepla, ale co se týče zase chodu motoru, tak ten běží krásně, plynule. Je nutné mít všechny motory, když si jdete nějaké auto prověřit, je nutné mít ty motory naposlouchaný. Není to jenom o tom, že si to auto nastartuje někdo před váma a jak ten motor běží. Je to o hromadě dalších zvuků, pazvuků, který v tom je potřeba slyšet a poznáte to pouze, pokud ty motory znáte, pokud jste desítky těch motorů slyšeli a víte přesně, jak má co znít. V tomhle je právě gro té mojí práce a mýho kolegy Richarda, že jsme schopni identifikovat podle zvuku, jestli motor běží, jak má. Já vůbec nevím, proč jsem řekl 90 000 km, když vím, že to auto má na je to 70 000 km. To je přesně ono, to jsou ty projevy únavy, kdy už jak jsem po cestě unavený, stávám brzo a podobně, tak říkám tyhle ty věci, které úplně říct nechci. Najíždím teďka diagnostiku a půjdu se s autem projet. Jsem celkem zvědav, jak to auto bude fungovat. Doufám, že dobře, protože zatím s tím autem nemám nějaký zásadnější problém. Možná každý spousta z vás si pamatuje video, kde jsem prověřoval Volvo. Bylo to nějaký video, který začínalo zhruba Volvo za 1 200 000 Kč, který bylo opravdu velmi zničený. Řekl bych, že tohle auto je dost na podobný úrovni, co se týče financí a podobných věcí, ale na druhou stranu minimálně podle toho vnějšího stavu vypadá mnohem lépe. Co bych určitě chtěl vyzdvihnout, jsou zde sedačky s ventilací. V tomhle letním období za mě naprosto dokonalá záležitost, protože ať si koupíte kožený sedačky nebo s Alcantarou, tak vždycky se na těch sedačkách budete neskutečně potit. Já mám Alcantarový sedačky, myslel jsem si, že to bude lepší než celou kůže, ale za mě. Řekněte mi schválně vy, jaký máte zkušenosti s těma sedačkama, jestli ty Alcantary jsou za vás trošku lepší než kožený, ale já mám pocit, že je to úplně jedno. Stejně ten pot nemá kam utéct. Textilní možná trošku lepší, že se to vsakuje do toho textilu, ale na druhou stranu stejně prostě budete spocení a já dokonce do svého Arteona zvažuju nákup ventilovaných sedaček. Kdyby někdo chtěl, rád někomu prodám airlineové sedačky, pěkný na Arteona, ale já potřebuji prostě ventilovaný, protože já se v tom autě strašně potím. Trávím tam hromady času a samozřejmě vyčištěné sedačky nebudou propocené. A rád je někomu prodám, protože nevyhovují mi úplně. Já se jdu s autem svíst, dám si ještě telefon do stojanu a ozvu se z jízdy. Tak já už vás zdravím z jízdy. To auto dělá, co má, jakž takž. Dělám si srandu, prostě to auto je v pohodě. Tak jak se má chovat Volvo v těchto kilometrech, tak se chová. Je to 2 litr 173 kW. Schválně mi řekněte, jak se vám líbí XC90 a celkově nové Volvo a zároveň mi řekněte, co, nebo třeba vlastníci těch aut, se určitě ozve Michal, můj klient, který byl v minulosti na jednom z mých videí, že to jsou nejlepší auta, ale řekněte mi i vy ostatní, jaký máte názor na tahle auta. Svítí zde
dlouhodobá spotřeba 7,8 litru, což na velikost tohle auta, na výkon 173 kW, 2 litr nafta, si myslím, že to není vůbec špatný údaj. Doufám si říct, že teda původní majitel jezdil dost ekonomicky, ekologicky, ale vidíte, že i s takhle velkým autem se dá jezdit do 8 litrů, i když myslím si, že normální člověk s tímhle autem bude jezdit něco okolo 8-9 litrů, ne pod 8. Ještě čekám na nějakou delší cestu, než se tady vykrcám trošku tady z těch městských uliček. Mám ještě zhruba 15 minut projížďku, jsme domluveni, že v 9.30 přijedu. A dneska jsem měl už 8.30 prohlídku zařízenou, protože snažím se vždycky ty prodávající nahnat na co nejdřívější hodinu, tak abych toho stihl co nejvíce za ten den, ale ne vždycky se to úplně povede, tak to znáte prostě. A mě to auto fakt vyhovuje. Je mi moc příjemný a jak jsem už říkal nejednou, mně přijde, že to Volvo, co se týče pohodlí, patří jedním z nejpohodlnějších vozidel, opravdu. Já už jsem se vrátil z jízdy a musím říct, že v jedné věci jsem měl trošku pochybnost, a to je výkon, protože papírových 173 kW to auto za mě, hlavně v nižších otáčkách, fakt nemělo. Jelikož se jedná o vozidlo s dvěma turbodmýchadly, tak jsem si myslel, že právě vzhledem k tomu, že od spodu to úplně tak správně netáhlo, jak by mělo, tak jsem si říkal, že nejspíše to kvůli menšímu turbodmýchadlu, a tuhle tu skutečnost mi potvrdila i diagnostika, když jsem dojel, že je tam problém nějaký problém na turbodmýchadlu. To znamená, že tuhle tu záležitost, vzhledem k tomu, že jsme v autorizáku Volvo, tak tuhle tu záležitost budeme určitě chtít vyžadovat po prodávajícím, aby vyřešil, aby to auto jelo přesně, jak má. Jinak tomu autu není co vytknout. Pokud tuhle tu záležitost vyřeší, tak si myslím, že asi moc není důvod, proč to auto nekoupit a se auto došli doprověřit, ale samozřejmě jsem rád, že tahle ta skutečnost nastala ve chvíli, kdy to auto prověřujeme, a ne když se doveze do České republiky a pak to někdy klientovi odejde. Auto jsem si důkladně ještě obešel dookola, bohužel Hever mi zakázal jak svůj, tak že nemají volno ani na dílně, i když pár volných jsem tam viděl, tak nevím, prostě nikdy se to nedá se nic dělat. A tak jsem se aspoň pod to lehl pořádně, vzhledem k tomu, že ten podvozek je na vzduchu a je poměrně i dost vysoký, tak jsem si pod to pěkně lehl, díval jsem se, kde, co a jak. Je to auto čistý ze spoda, aspoň tam, kam jsem viděl. Co musím říct, že na autě je minimum kosmetických vad, i když teda auto je dost špinavý. Pojďte se třeba na tu střechu, tam já vůbec nedokážu říct, jestli třeba tady někde není něco, ale vypadá spíš, že ne. V nějakých maximálních možnostech jsem se na to auto podíval a přijde mi, že to auto je fakt hezký. Jak zvenku, tak zevnitř, vzhledem k tomu, že opravdu ten interiér, kvalita interiéru už není tak dobrá, tak to auto stále vypadá velmi hezky. Musím říct, že i ta barva je za mě velice líbivá. Pokud chcete rodinný, pohodlný auto, který nemá úplně špatnou spotřebu, poměrně dobrou techniku kvalitní, tak musím říct, že XC90 za mě je výborný auto. A zároveň velkou výhodou těchto aut je, že padají minimálně na hodnotě, perfektně si drží ceny, což bych řekl, že u Volva je jedno z největších vůbec výhod. Když se podíváme, tak ten zadní narazník je opravdu lakovaný. Já mám pocit, že tady dali úplně jinou barvu. Jako. To není vůbec ta barva, která tam má mít. Je to strašné, vidíte to? Tak tohle mě ruší asi ze všeho nejvíc. No. A tímhle bych asi to auto zakončil. S tím, že ozvu se vám z dalšího auta, budu ještě za prodávajícím, řeknu mu, že chci vyřešit nějaké věci, nějaké ty drobnosti, co na tom autě jsou, a pokud klienta neodradí nějaký základní stav toho auta plus ten zadní nárazník, který je fakt otřesný, tak si myslím, že to vůbec není špatný nákup. Jak poznáte myčkový auto, podívejte se, dovidět ty fleky a zároveň vlásčitý škrábance. Samozřejmě tuhle věc jsme schopni taky vyřešit. Ondra, který prodává klientům auta, tak dělá i velice kvalitní detailing. Takže tuhle tu věc jsme schopni udělat. Klientovi to samozřejmě nabídnem za nějaký rozumný peníze. A jak to auto mě se líbí esteticky. Samozřejmě není to dokonalý, ale zas na druhou stranu musíme být objektivní. Vzhledem k tomu, co vídám jak na českém, tak na německém trhu, tak tohleto auto není vůbec špatný. Trošku drobná nápověda, co bude jako další v řadě auto číslo 2, ne Jeep, ale Alfa, a to je ona. Jedná se o Alfa Romeo Stelvio, 2-litrový benzín,
auto z roku 2019, na je to 41 000 km, doufám, že nás nic extra nepřekvapí. Pojďme si to auto ukázat. Pamatujete si na tu modrou Alfu v naftě, kterou jsme dělali zhruba před měsícem, kterou jste viděli ve videu, tak tahle ta Alfa má lakovaný úplně stejný blatník jako ten modrý kousek. Tady jediné, co po tom lakování jde vidět, tak trošku odlouplý ten plast, kryt toho levého zadního blatníku. Nějaký ten, chtěl jsem říct crash, ale prostě nějaká ta nehoda byla právě do těchto míst a drobně do rozstřiku. Je rozstřiky ten levý zadní blatník, ale nic velkého tady nebylo, žádný kit, nic podobného. Jinak je to hezky nalakovaný. Se podíváte na tu strukturu laku, tak takhle vypadají samozřejmě laky dneska u moderních aut, prostě pomeranč, co jiného si třeba. Bohužel dneska takhle se to lakuje, jsou to vodou ředitelné laky, které prostě takhle vypadají. Taková struktura je naprosto normální a trošku mě mrzí tady odlouplej ten plast, jinak to auto zatím vypadá moc hezky. A co, čeho jsem si ještě všiml, tak tam jsem ještě bohužel s lakomírkou nedošel, ale už jsem viděl, že jsou sedřené šrouby na kapotě. Takže nejspíš zde byla i lakovaná kapota, bohužel o tom prodejce nemá žádné informace, zase klasika. Nemůžete věřit úplně všemu, co vám řekne prodejce, je dobrý si to vždycky nějakým způsobem ještě potvrdit, buď to sám s nějakou lakomírkou, nebo se vzít sebou nějakého technika. Já si jdu dál prohlídnout to auto a s dalšíma věcma samozřejmě se ještě ozvu. Ještě mě zajímalo váš názor, co říkáte na tu barvu, protože já, kdyby si koupil Alfu, tak jedině v téhle barvě, nebo v červené barvě. Já bych chtěl prostě Alfu v červené, protože Alfa má být za mě červená. Navíc, klidně mě opravte, možná, že se pletu, ale vím, že Alfa má dokonce svou červenou barvu a možná, že je to ta červená barva, o které mluvím. Co se týče detailů v interiéru, tak tady je trošku drobně tržená kůže na volantu, ale co musím říct zase, velmi pochválit, zpracování toho interiéru. Samozřejmě není to dřevo, je to nějaká náhražka, ale vypadá to hodně zajímavě, nějaký takový, já nevím, broušený hliník, ale tak jako trošku víc broušený. Já nevím, k čemu to vlastně porovnat, ale moc se mi to líbí, protože vlastně nic takového v ostatních autech nevídám. Budíky, volant, samozřejmě ukazovali jsme si startovací tlačítko už minule. Jak jsem říkal, jsem rád, že je zde už benzínový motor. Já přeci jenom ty Alfy s tímhletím benzínovým motorem mám prostě radši. A jak jsme se bavili třeba o těch detailech u X3, X5 a podobně, tak zase tady máme nějaký detaily, které já mám jednoduše rád. V hlavových opěrkách znaky Alfa Romeo, to je taky taková tradice u všech těch Alf. Hezký auto, jdu se s autem svíst a konečně jsem se dostal k jízdě, protože s tím původním stylovým jsme se neprojeli. Alfy mám naježděný, ale moc často je netočím, protože ne vždycky se každý Německo dá natáčet a tak vás rád provedu a rád budu s váma dneska tady za volantem tohle auta. Tak. Za jízdy mám dvě věci, které bych tomu autu chtěl nějakým způsobem vytknout. Jedna z věcí je, že trošku hlasitěji se projevuje turbodní chadlo. Nemusí to znamenat nic špatného, já ty Giulie a Stelvia s tímhletím motorem dělám poměrně často a musím, že jsem si asi ještě nesetkal, že by se až takhle projevovalo. Na druhou stranu zkusíme to auto pořádně, až se zahřeje, řádně tak ho zkusíme v tahu, jak se bude chovat, jestli to turbo míchadlo opravdu bude tak slyšet. A druhá věc, která mě trošku ruší na jízdním projevu, je, že ve chvíli to auto ve sportovním režimu trošku ostřeji přeřadí, to znamená, že se jakoby lehce podsukne ten automat, což je dneska vlastnost těch automatických převodovek. Výrobci ladí ty automatické převodovky tak, aby občas kopali a navozovali ve vás pocit sportovna. Tak tady, když kopne ta převodovka, tak mám pocit, jak kdyby něco koplo, já nevím, jestli nějaké uložení zadního diferáku, něco podobného. Je to takový, že něco se pohne na tom pohonem ústrojí a vlastně je to takový,
větší klepnutí, než který bych si úplně představoval. Tohle jsou dvě věci, které fakt na tom autě jenom vadí. Víc toho není. Co mě vždycky udiví, já ty Alfy znám a stejně vždycky jsem z toho v úžasu, když si sednu do Alfy, je, jak je to řízení, jak je naprosto geniální. Naprosto geniální. Já jsem trošku jenom přidal, ale se mnou to úplně vystřelilo. Hrozně se mi líbí, ještě vám to potom natočím do prostřihu, vlastně to ovládání jízdních režimů DNA od Alfy, která už se tam má snad asi 10 let, možná i víc, klidně mě opravte. A kdy prostě v tom Dčku auto stuhne, samozřejmě reakce na plyn je okamžitá, úžasná. A i když Stelvio je prostě krabice, je to prostě crossover SUVčko, nebo já nevím, jak se tomu dneska už říká, tak je to úžasný to auto. Je radost ho řídit. Vůbec to nechci srovnávat s nějakým Kodiakem, s nějakým Karokem a s podobnýma autama, ale musím říct, že já ty SUVčka nemusím, a když už bych si měl koupit nějaký SUVčko, tak bych si asi koupil právě Stelvio, možná bych pouvažoval. Já teďka nevím, jak se... Macan, se jmenuje Porsche Macan. Možná bych buď to Macan, nebo Stelvio. A co ještě musím říct? Máme zde přeplňovaný 2 litr 206 koňských sil. Jestli vám to je, 206 kW, koňských sil 280. Jestli vám to něco připomíná, ano, má to podobný výkon, nebo stejný výkon, jako třeba se dával 2-litrový TSIčko do Superbu, do Passatu a podobně, ale co musím říct, že tady se spojením s tím autem to jede fakt náramně. Neříkám, že v Superbu to nejde dobře, ale nevím proč, ale mám tady takový pocit, jako že opravdu ten výrobce se snažil vytvořit dojem toho sportovna, o kterém jsem mluvil. Auto se mi, co se týče jízdy, jinak moc líbí, kromě těch prostě nějakých drobných nedostatků, ale řekl bych, že spíš Alfy musíte některé věci prostě odpustit, ty Alfy. Alfa je značka, která má chyby, ale dokáže ty své chyby, díky tomu, jak je zpracovaný to auto, díky tomu, jakou radost z něho máte, tak dokáže ty chyby eliminovat. Spousta z vás mi napsalo pod video, že Alfa Romeo není volba rozumem, ale volba srdcem, s tím naprosto souhlasím. A zároveň, co bych chtěl říct, tak prostě Alfa je životní styl. Je to prostě auto, který si koupí lidi, kteří to auto prostě milujou a nedají na něho dopustit. Spousta z těch lidí mi říká, jak prostě ty auta se nikdy neporouchaly, jak stále fungují a podobně. Já když vidím někde nějaký odstavený auto, teď mi jdou nějakou zpětnou vazbu, ale já když vidím někde stále nějaký auto, tak z 50% je to Alfa Romeo. Ale je zajímavé, že s žádným alfistům se nikdy Alfa neporouchala. Nevím, jestli to schválně takhle říkají, nebo proč tomu tak je. Já se otáčím, jedu zpátky, teďka se nám pěkně svezla 4 kola na štěrku, paráda, aspoň víme, že funguje. A jedu zpátky a jdu se s autem svíst trošku ve sportovnějším režimu. Dáváme tam to Dčko, necháme projet auta. Auto jede úžasně, opravdu úžasně. Já vím, že zvuk asi nic moc, nevím, co slyšíte úplně na videu, ale jede opravdu úžasně. Jako na to, že mám pod kapotou už přeplňovaný 4válec a je to krabice. Prostě. Když si třeba vezmete v porovnání s Kodiakem, který prostě je... No ale prostě vadí, jak... Ten projev je hlasitější, než má být toho turbodmíchadla. Nevím, jestli tam je nějaká netěsnost kolem turbodmíchadla, nějaká hadice. Ale úžasný. Řídí se to. Normálně máte radost, když řídíte Stelvio. Já když jsem ho poprvé řídil s tímhletím motorem, tak mi spadla brada. A co musím říct, že v Quattrofoliu, v té vlastně nejsilnější verzi, kdy je tam použitý Ferrari motor, tak to auto je neskutečné. Ten projev zvukovej, to, jak to auto jede, jak je odladěný, fantastický podvozek a no prostě je to SUVčko bez chyby. No, vracíme se pomalu zpátky na bazar. Mně se to auto líbí, moc se mi líbí. Zároveň se mi prostě líbí, že přijedu do firmy, kde dělají Jeepy, kde dělají Alfy,
Je to tam takový krásný, příjemný, kde prostě taková rodinná firma, prodejci příjemní, dneska mám štěstí na samý celkem fajn lidi a doufejme, že se nás to bude držet dál. Ještě nás čeká jedno auto a hodně zajímavý, i když zase k tomu se kloní dost taková zajímavá historie komunikace, kdy prostě řekli, že auto je zarezervovaný, pak nebylo, pak zase bylo, no, zajímavý. To auto je dobrý, fakt jo. Jako pokud se nebojíte techniky Alfy, tak si kupujte tyhle auta, protože myslím si, že to dává mnohem větší smysl, než zmiňovaný auta, který se mu říká. Já to nechci stále opakovat dokola tu pohádku. Lidi si to kupují kvůli toho, protože v tom cítí nějakou větší jistotu, ale musím říct, že čím novější Škodovky, Volkswageny a tyhle značky dělám, tím musím říct, že se dost srovnávají kvalitativně se zbytkem světa a bohužel, možná i bohu dík, ta Alfa prostě ty poslední generace aut udělala velmi dobrý. Vím, že měl nějaký problémy s těmi motory na začátku, když přišla nová Giulia a podobně, ale prej aspoň dle slov Alfa Romeo už ty věci odladili, už jsou v pořádku a mělo by to fungovat tak, jak bychom si asi trošku představovali. Naprostej vrchol všeho je, že jedete na Alfa Romeo, do Alfa Romeo a ulice se jmenuje Daimlerstraße. Na co určitě apeluju a teďka fanoušci Alfa Romeo mi budou naštvaní, ale lidičky, hlavně si kontrolujte, jestli vám tady všechno funguje prostě. To je taková chybička trošku Alfy, že se tam se stane, že vám prostě jednoduše něco v tom interiéru nefunguje, přestane vám auto troubit a podobně. Lidi, možná někteří ví, o čem mluvím, kteří vlastní Alfy, tím nechci říct nic špatného na Alfu, ale prostě každá značka má nějaký svý neduhy. Musím si ještě ukázat kufr, samozřejmě jsme Češi, máme rádi velký kufry, musím říct, že určitě u Alfy není se moc za co stydět, jediné, co bych možná trošku vytknul, tak je výška kufru, kde prostě ten uložený prostor někde je do tady tyhle ty výšky rozumnej, ale ve chvíli, se dostanete na roletku, tak prostě ten prostor tady už není. Zase, abychom toho prodávajícího tolik nechválili, tak i tady ta Alfa v těch místech, kde se ukladají kelímky a podobně, tak má poměrně dost bordelu, vidíte. Zase to jsou ty kolejnice, o kterých vždycky mluvím, že zapadává tam bordel, pak se to blbě čistí a samozřejmě nějakým výkonným vysavačem si myslím, že by s tím neměl vůbec žádný problém. Alfa Romeo několikrát vyhráli jako nejkrásnější znak u auta. Až na pár drobných úprav, mám pocit, klidně mě opravte, že ten znak je původní, řekl bych téměř od vzniku té značky. Pokud tomu tak není, tak klidně se rád nechám poučit, ale vím, že ten znak už je strašně dlouho, kdysi bylo snad nějak rozdělený nějakým parit polem, ale jinak vypadá stále stejně. Mně se líbí, že Alfa Romeo neleze do zadku prostě nějakým takovým těm zeleným údělům, kdy Škodovka má teďka nově zelený znak a takový hovadiny prostě, že stále zůstává ten původní autentický znak, který byl kdysi. Měli jsme přislíbený hever, takže to i prodávající slíbil. Paráda, studený start taky byl. Co musím říct, že Alfa zlepšila hodně i antikorozní ochranu. Že u posledních aut nevídám žádný problém s nějakou korozí. Opravdu vypadá to solidně, že se naučili už vyrábět auta i taková, která vydrží třeba 10 let bez nějaký vážnější úplně koroze, bez nějakého proreznutí a podobně. Když to u těch starších kousků, prostě tam mám pocit, že po 10 letech jste se prostě klidně heverem zabořili do Prahu a podobně, což je i třeba u jiných automobilek, ale prostě u té Alfy mám pocit, že to fakt zlepšilo. Co mě hodně zajímalo, tak samozřejmě ta zadní levá část vozidla, která byla nějakým způsobem dělaná, byl tam lakovaný ten zadní nárazník, říkal, že to bylo něco malého, ale i tak jsem se o to chtěl přesvědčit, kouknu na všechny ty možný zákoutí, jestli to opravdu takhle je. A zároveň co, tak si projít to auto celý, jestli není nějaký únik oleje, vody, nebo čehokoliv jiného, převodovka, jestli nerosí. Ale vidíte, tak je to suchý, vypadá to moc pěkně. Nevidím zde fakt vůbec nic, co bych vytknul tomu autu. Líbí se mi to. Auto je hezký. Hezký, řekl bych, až na pár drobností i dobrý. Pneumatiky zhruba na sezónu, vepředu destičky zhruba na sezónu, omlouvám se, že jsem na dílně, je tady plno a je tady trošku i hluk. Ale zase mi líbí, že tady zaměstnávají mladý kluky, což já mám rád prostě. A co jsem ještě chtěl ukázat, tak se podíváte na
ten vnější vzhled, tak ten vypadá taky moc dobře. Žádný dělíky, nic, prostě opravdu to Alfa, ale to auto vypadá velmi zachovalé. Drobná nějaká odřenina tady na Prahu, tady v těch místech. Já nevím, jsem zase možná už moc detailista, ale chci zase ukázat všechno, co najdu. Nic zásadního. Moc hezký. Já si nemůžu pomoct, ale co vám ta barva připomíná? Já mám pocit, že taková trošku opičárná Mazdy. Dosti podobná barva, samozřejmě asi odstínově trošku jinde, ale nemůžu se zbavit dojmu, že se jedná o dosti podobnou barvu, jako je právě u Mazdy. Ale tahle ta Julia je nádherná, pojďte se na ty kola. Jako fakt ten design ladí neskutečně. Jak umí Italové design, tak to prostě fakt neumí zatím nikdo. Jděte se. Je to elektroauto, pokud se nepletu. No. Už bohužel i do Alfy tady tohleto přišlo. Ale zase, nádherný auto. Vypadá moc pěkně. Co ale na Alfách miluju a proč vždycky říkám, že jsou dělány pro řidiče, pro lidi, co mají rádi auta, je, že třeba tady máte teplotu oleje. Nehledejte zde žádnou teplotu vody. Prostě voda je u Alfy nepodstatná. Tady máte teplotu oleje, ta je mnohem důležitější. Takže jako jsou takové maličkosti, které prostě ta Alfa má, i ty budíky třeba krásně v tom tvaru, kdy prostě máte pocit nějakého drobného sportovna, pěkné výdechy, topení, prostě jako, no tohle je BMW, ale tohle vypadá fakt hezky. Jako líbí se mi to auto, líbí se mi celkově Alfa. Půjdu s ním pořešit ještě nějaké chyby na diagnostice, jsem tam něco vyskočil, mu pošlu moje protokol z diagnostiky, co nám diagnostika ukázala a uvidíme, co s tím budou schopni pořešit. Vzhledem k tomu, že jsme v Alfě, tak doufám, že vyřeší všechno a budeme pokračovat na poslední dnešní auto. Tak, já už jsem na autě číslo 3 a myslím si, že tohle bude ze všeho největší pecka. Jenom taková věc, taková kuriozitka, co se stala. Prodávající, měli jsme dovolenou schůzku, někdy prostě na středu, nakonec to nějak nedopadlo, prodávající nemohl. Jo, nestihli jsme to a nakonec byli ještě kroupy, takže jsme nakonec byli i rádi, že jsme to nestihli, protože jsme si říkali, že radši to auto uvidíme, až když už bude po kroupech. S tím, že ve čtvrtek na to auto měli David, ale to auto už bylo zarezervované do soboty. V sobotu to nikdo ani nepřijel na to auto a tudíž jsme byli dohodnuti, že když nikdo nepřijede v sobotu, tak v pondělí si budeme volat a auto bylo stále volné. Takže jsem tady a jdeme si to auto ukázat. Já si myslím, že když se to auto viděli, tak mnoho z vás mohlo říct, že to je jenom AMG paket, ale ve chvíli, kdy to auto nastartovalo, tak jste museli poznat, že se jedná o AMG 63. GLS-ko, 5,5 litr, dvě turbo míchadla a skoro 600 koní, myslím si, že 585 koňských sil. Pro klienta prověřuju druhý auto, první auto jsme prověřovali v Praze, byla to 500 GLS-ko a ta se úplně klientovi nezdála, i když dostal hodně zajímavou slevu, tak stejně si chtěl počkat na lepší kousek a já si myslím, že tenhle kousek lepší je. Pojďme si ale ukázat, co jsem našel, pojďme si ukázat nějaké neduhy tohle kousku a mám přislíbeno, že se s autem svezem, jsem na to celkem zvědav, nečekám, že to bude úplně nějaká raketa, ale myslím si, že na to, jak to auto je obrovský, tak ten 5,5 litrový přeplňovaný motor by s tím mohl trošku hýbat. Nebude to úplně asi žádná ukrutná bestie, ale 600 koňských sil tam prostě je. Je auto z roku 2016 a na je to má 45 000 km, to znamená, že spíš víc stálo, než jezdilo. S těmi autama se úplně jako extrémně nejezdí. I když auto je poměrně staré, tak si myslím, že
horko těžko. Tady budeme něco... Sám tady se hraje nějaký dopravní hlášení, ale horko těžko tady budeme hledat, co tady v tom autě není. Je to 7. místo, GLS-ko, neznám moc větších aut, s kterýma se dá jezdit. Myslím, že je takový hlavní konkurent Q7, hlavně té jedničkové, která byla naprosto obrovská. Jak jsme se bavili, ta výbava je jako naložená neskutečně úplně. Ventilované sedačky, vždycky zajímavé, jestli v těch sedačkách trošku jinak sednu, tak normálně prostě tam jde slyšet, že slyšíte to, chytím nějaký ten ventilátor, ale to je v těch sedačkách poměrně normální, asi se na ty sedačky moc těžký. Zachovalý krásný interiér, trošku horší ta Alcantara, ale jako po těch 7 letech si myslím, že takhle vypadá naprosto normálně, ale když se podíváte hlavně na ten dřevodekor, tak ten je opravdu skvostný. Vzhledem ke stáří vypadá velmi hezky, není tady nic extrémně poškrábaný, nic prostě potrhaný, vypadá to auto moc pěkně. Dneska máme nějaký den odlepených lišt, jak vidím. Víte, že i tady je ta lišta odlepená. Samozřejmě budeme požadovat po prodávajícím, aby tuhle tu záležitost opravil, protože jako pardon, ale za tyhle peníze tady prostě být nemůže. Prodávající se moc netvářil na projížďku, ale já jsem mu řekl, že prostě bez projížďky to auto nekoupíme. To auto najezdilo 0-0 nic za 7 let a já to auto potřebuji prostě cítit, jakým způsobem se chová, jak funguje a podobně. Schválně řekněte mi, jaký máte zkušenosti s těma ventilovaná sedačkama, protože u tohle auta já mám prostě pocit, že ať si sednu jakkoliv, tak prostě tím zadkem někde drhnu trošku ten ventilátor. Normálně mi to je nepříjemný, prostě jak cítím, mi to drhnu do toho zadku. Já prostě, když se normálně posadím rovně, tak to podobně prostě drhne. Nevím. Já jedu na projížďku normálně sám, lidičky. Borec mě pustil. První říkal teda vůbec, že projížďka nejde. Když jsem mu teda řekl, že je potřeba, jinak to auto neberem, tak mi řekl, že OK, že mu dát občanku, řidičák. A jo, to mi teďka tady dal do navigace adresu, odkud vyjíždím, tak abych věděl, kam se vrátit, což jako ho chápu, s tímhletím autem mě pustit samotného. Cenovka auta zhruba téměř 2 miliony korun. Není to nic levného. Budeme se teďka s autem svíst a je to jedno z mála aut, ve kterém nepotřebujete poslouchat hudbu, protože to auto prostě má nádherný zvuk. Asi každý, kdo někdy slyšel, viděl 63 AMGčka, který prostě všechny zní skvostně, tak ví přesně, o čem mluvím. Mě úplně nejvíc vytáčí ta ventilace pod těma sedačkama, já ji pořád cítím prostě a je mi to hrozně nepříjemný, jak mi to tady za prvé zní a za druhý to úplně rezonuje do té sedačky. To budu muset nějakým způsobem vyřešit, asi je to normální věc, ale bohužel mě tohle poměrně dost štve. Jak jsem říkal, pro klienta je to druhý auto, který prověřuju a první byla 500, musím říct, že tohle auto je samozřejmě úplně někde jinde. Hlavně, co mě u té 500 vadilo, tak byl ten podvozek, který byl až moc měkký a to auto prostě plavalo, bylo nepříjemné. Tady, když to auto dáte do sportovního režimu, tak toho z toho podvozku je za mě taková akorát a rázem se z toho auta stává poměrně i, nechci říct úplně zábavné auto, ale trošku tvrdé. Omlouvám se, poslouchám nějaký pazvuky, protože se mi zdálo, že něco slyším. Samozřejmě tady každý pazvuk je důležitý, protože rádio já neposlouchám, vždycky jenom vyzkouším, jestli to funguje, jak má a potom už samozřejmě poslouchám ty zvuky v tom autě. Ten zvuk je nádherný a to úplně hladím ten plyn, to je něco neskutečného. Opravdu je to zvuk auta, který prostě má koule, to je AMG 63 zvuk prostě. Osmiválce od AMGčka vždycky zněly krásně. Ať už prostě, jestli dáte CLSO, ať už dáte jakýkoliv auto, tak prostě ty 63 zní naprosto fantasticky. A jak už jsem vám říkal, můj takovej trošku dětský sen možná, nebo sen od dětství, spíš takhle bych to nazval, je prostě klasický Cčko se starým atmosférickým 6.2 motorem, samozřejmě označení 6.3, jak jinak, že jo? A tohle to bych si hrozně přál. To GLS-ko není úplně pro mě to ideální. Víte, že já ty velký auta moc nemusím. Na druhou stranu vím, že prostě klient si chce dopřát to maximum toho luxusu, což v tomhletom autě opravdu má. Tam na ty zadní nápravy prostě pořád něco klepe. Já nevím, jestli to je náprava, nebo... Slyšíte to? To je prostě ta sračka.
Já nevím, jestli to je od nápravy, nebo jestli to je sedačkou. Ježišmarja, nemyslíš, že GLS-ko mi vytvoří takovýhle úsměv na tváři. To je jako, tohle bych vůbec nečekal, jako od takovýhle auta. Jako, absolutně ne, prostě. Co se dělá, ta sedačka pode mnou. A to sedím úplně normálně, úplně opatrně, abych prostě tomu autu neublížil, nebo ty sedačce neublížil. Prostě dělá to tyhle ty pazvuky. Je pravda, že to funguje. Mám pěkně suchý záda, nepotím se v tom, ale bohužel ten zvuk s tím spojený není vůbec šikovnej. A já jsem poměrně široký, takže já si myslím, že dokážu příjemně rozložit váhu na celý ten sedák. Když to sedí dobře trošku užší, tak si myslím, že to dokáže ten sedák ještě víc promáčknout, prosednout. A naopak to bude znít nepříjemně pořád. Věřím tomu, že s tímhle autem přijedete před barák a řeknete si ne, dám si ještě jedno kolečko a dám si ještě jedno kolečko a budete jezdit, protože v tom autě prostě budete chtít jezdit. To auto vás k tomu úplně vybízí. Strašný. Já řídím GLS-ko, chápete to? S tímhletím motorem, to je... Já jsem strašně rád, že klient se nakonec rozhodl pro takovýhle auto a nevzal to GLS-ko v Praze, 5 kilo, protože to fakt nestálo za to. Sedačky jsem už vypl, to se už nedalo poslouchat, jak to furt pro mnou vibrovalo, ale drhl ten ventilátor. Já už jsem bohužel zpátky na autobazaru, je pravda, že s tímhletím autem bych asi mohl jezdit pořád. Já tady ještě přejíždím přes štěrk, tak chci si vyzkoušet pořádně ten podvozek. Takhle nic. Je to ještě jednou, protože to se mi nezdálo tady tohle. Auto. Tam něco je prostě. Slyšíš to? Myslíš, že by to dělalo v tahu, ne úplně jakoby, co se týče nerovností, ale dělá to i při těch nerovnostech. Tam něco prostě bude. No, vzhledem k tomu, že to auto fakt víc stálo, než jezdilo, tak samozřejmě pro to auto to není úplně dobře, že jo? Co si budeme povídat. Já si to auto pořádně přifouknu, jsem se optal na Hever, tak říkal, že jsem se zbláznil, že to už fakt ne. Tak aspoň si to teda přizvednu, přifouknu si ten podvozek, on se dá pěkně zvýšit a kouknu se na ten podvozek, tam vypadá, jestli tam něco nebylo, nebo jsem kdy něco nezachytil, nebo jestli nějaký silnou není načatý a podobně, ale je pravda, že bez vyvýšení kole je tady tohle dost těžký poznat. No. Potřebujete pajcer, potřebujete pořádně zatahat za ty nápravy a jako co si budeme povídat na to GLS, ty nápravy budou úplně neskutečný, jako to je pomalech kamion. Řekl bych ale, že původní majitel musel auto mít fakt hodně rád, protože jestliže jsou na těch nástupních lištách ještě nalepené folie po 7 letech, tak myslím si, že když se podíváte na ten interiér, on jako vůbec nevypadá zle. Je pravda, že ta sedačka je trošku prosezelá, že opravdu tady vidíte drobnou prohlubeň, ale jak říkám, 7 let s tím autem prostě něco udělá. Sice ten nájezd je opravdu nízký, ale vy víte, sledujete moje videa, že ten nájezd není vždycky úplně to nejdůležitější. Já si nemůžu pomoct, to auto jsem vypnul a já prostě cítím benzín a poměrně dost. Podívám se na ten podvozek, jestli tam někde něco neteče, ale já prostě cítím normálně benzín. Je pravda, že jak jsem přišel k autu, tak říkal, že je zde nefunkční mechanismus sklápění těch sedaček, na druhou stranu říkal, že tady tohle to dá dokupy a že to bude v pohodě, ale nemyslím si, že to je ta věc, kterou jsem slyšel za jízdy, spíš si myslím, že fakt to bude někde od nápravy. Karimatka už je nachystaná, zvedání úplně neprošlo, ale aspoň karimatku a jedu na to. Takhle vypadá olej po 6000 kilometrech, ale olej je tam tak málo, že z té měrky jsem to skoro nenabral. Je to úplně na spodní hranici risky. Samozřejmě každý motor si vezme trošku oleje. Tohleto auto má 6000 km po výměně oleje a je dost možný, že klidně ten litr na těch 6000 km si to vzít může. Tažní zařízení je sice originál, ale jak vidíte, dle těch výřezů, které nejsou úplně hezký, tak bylo dodělávaný až posléze. Nebylo dělány přímo z výroby. Jinak, jak jsem říkal, podívejte se na ty nápravy. Zadní náprava to jsou prostě fakt neskutečný, masivní ramena. Samozřejmě vzhledem k té váze, k tomu, k čemu to auto slouží, tak takhle prostě vypadat má, že jo, samozřejmě. Čtyřkolu
Myslím si, že jsem zkusil dálně někde v zatáčce, kde jsem trošku tomu přidal. Sedělo to krásně a na zadní části auta není co vytknout. Vůbec není co. No tak hurá, na všechno jsme přišli. Drobný únik oleje z rozvodovky, dále už vím, proč mi tady smrdí ten benzín, hned vám to natočím. Asi už každý ví, o co se jedná. Je to z nezávislého topení, jinak jediný únik nějaký kapaliny větší je z klimatizace, to znamená, že to je kondenzát, to není žádný únik a je to naprosto normální. Trošku na ty rozvodovce, ale nic zásadního, opravdu. Modrý šrouby, to vidím vždycky rád. Auto vypadá hezky. Nemám tomu autu pořád něco, co vytknu. Fakt to krásně. Pro ty, co máte rádi vůni benzínu, tak si myslím, že byste si tady u toho výfuku nezávislého topení užili. Přední část podvozku taktéž bez problémů. Ani jsem vám ještě neřekl, že auto má původní hodnoty laku. Jediný co, tak prostě vyřešit tady tuhletu lištu. Říkal, že o tom ví. Kotouče zeska má hezký, pneumatiky zánovní, krásný nebo zánovní ne, ale z roku 2020 a mají velmi hezký vzorek. Tomu autu prostě není co vytknout. Sice auto má původní hodnoty laku, ale podívejte se na ty spáry mezi světlomety. Já jsem se teda díval, mně nepřišlo, že by tam bylo samozřejmě ze spoda, je to úplně čistý, zadní část auta tam nic se neodehrálo. Když se podívám na ty sváry tady, tak ty jsou původní. Samozřejmě nemůžu to nikdy rozdělávat, nemám tady na to křížové šroubováky a podobné věci. Vypadá to, že to je původní, jak ze spoda, ze zadu, možná zadní nárazník byl řešený, ale rozhodně ty pětky nevypadají, že by s ním bylo něco dělaného. A prostě ten levý zadní světlomet, ne že nesedí, ale ten je úplně bokem, víte se, jak to vypadá. Tady to je takhle to kousíček a jak se to roztahuje. No. I tady ta spára vlastně je trošku jiná. Klidně, jestli někdo máte to GLS-ko, dejte mi vědět, jestli máte podobný problém se spárou, nebo jednoduše, jestli tady bylo něco řešeného. Jak vidíte, tak já už jsem na cestě domů a dneska mám za sebou hezký a řekl bych i poměrně úspěšný den, plný zážitků. GLS-ko s tímhletím motorem byl opravdu zážitek řídit, ten zvuk byl opravdu mohutný a neskutečný, ale zároveň úplně extrémní, výborný jízdní vlastnosti takového auta nečekejte, přece to auto má téměř 3 tuny. Volvo uvidíme, kdy ho udělají, jak ho udělají a podobně, ale obě dvě auta klienti chtějí a řekl bych, že ten dnešek celkově byl poměrně povedený a zažíváme horší dny v Německu přece jenom, že jo. Takže děkuji moc, že jste mě dosledovali sem. Samozřejmě v dalších videích se společně uvidíme, další prověrky, třeba i nějaká auta od klientů na prodej uvidíme. Každopádně díky moc, vy se hlavně opatrujte, dávejte na sebe pozor, nenechte se semlít touhletou rychlou dobou a hektickou a hlavně nezapomínejte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.